Přeji vám krásný den, vážení přátelé, a pojďme se zase pobavit o nějakých událostech a co se kolem nás děje. Jedna z událostí, která rezonuje už zhruba týden, je to, že kdejaký lektor může jít na základní a střední školu a vykládat tam bludy našim dětem, a teď to teda narazilo na známého člověka, slavného člověka, Leoše Mareše, který je oprávněně naštván a cítí se být podveden samozřejmě, poněvadž o něm jakýsi lektor vykládal, že nechtěl svoje dítě a že v podstatě nemiluje tu svoji paní a podobně. No, to je jako neuvěřitelný, ale na druhou stranu jsem v úvozovkách rád, že se to stalo zrovna Leoši Marešovi, a to z jednoho prostého důvodu. Protože se konečně začíná mluvit o tom, že tam tito lidé nemají co dělat, že kde jaká organizace, ať je to hospodářská komora nebo nějaká neziskovka, když někoho posílá na ty základní a střední školy, tak ten člověk by prostě měl mít nějaké zkušenosti a měl by mít nějaké povědomí o tom, jak se s těmi dětmi a adolescenty má bavit. Je to paradoxem, že odborníci například v ekonomii si musí dodělávat pedagogické minimum, a já jsem to odmítl a proto nemohu učit na základních a středních školách a učím pouze na vysokých školách. Tak tady na druhé straně tam pustí kde koho. To je vidět, jak tom je bordel a jak je potřeba udělat novelizaci školského zákona tak, aby když tam máte, já nevím, učně a jsou tam mistři, no tak aby ty mistři samozřejmě hlavně uměli své řemeslo a nebyl požadavek 18 měsíců pedagogického minima, protože mě to přijde jako úplně padlý na hlavu. Jo, to samý ty ostatní obory, hlavně ty střední školy, které mají odbornost, jako je zdravotnictví a podobně, tak tam mají prostě být ostřílené zdravotní sestry, které mají něco odžito a mají učit ty děti. Bohužel to tak není, jsou tam jakési propedeutiky, je to celé takové zamotané a mně to teda přijde úplně padlý na hlavu, protože mě učili starý primáři a byla to nejlepší škola, která vůbec mohla být. Takže tyhle ty paskvily, za to si můžeme sami, protože pořád chceme být papežtější než papež a vymýšlíme tady, kde jaké bakalářské obory pro pseudoobory a pseudovědy, a pak se divíme, že ti absolventi jsou dutý jak bambus. Jo, takže to je třeba věc, která jako mě dost jako vadí. Další věcí, která probíhá už týden, tak je pražská plynárenská. To se člověk musí opravdu zasmát, protože když se podíváte na jejich výsledovky a podíváte se na justici a podíváte se, jaké odměny to představenstvo dostávalo v minulých letech, a tady se opravdu nebavíme o 100 tisících, tak jak je možné, že teďko rozesílají e-maily a poštovní zprávy lidem o tom, aby si nefixovali platby, poněvadž se jim to nevyplatí. No to je teda absolutní drzost. Jak dlouho si takovéhle věci ještě necháme líbit od těch institucí, kde jsou ti lidé absolutně nenažraný a odtržený od reality. To by mě teda fakt zajímalo. Ono totiž, víte co, já bych někdy chtěl, aby tyhle lidi opravdu si zkusili vydělat 1 000 000 korun, kolik je to práce, jak je to těžké, co proto člověk musí všechno obětovat v tom běžném soukromém podnikání a v biznisu a jak moc riskuje a jaké to má dopady třeba na rodinu a tak. A tady oni dostávají 500 000, 1 000 000, několika milionové odměny a mají tady tu drzost. Já teda být Pražanem, tak jsem teda pěkně naštvaný. A takhle bych mohl pokračovat dál a dál, takže to jsou věci, které samozřejmě mě vadí a věřím tomu, že vadí i vám. Já vám moc děkuji za to, jakým způsobem mi posíláte zprávy a komunikujete, protože je to super, já se také obohatím, poněvadž zdaleka nevím všechno a čím víc studuji a čím víc mám škol, tak tím míň mi přijde, že toho vím a přijdu si hloupější, kdežto mnozí lidé o sobě mají představu, že jsou mistry světa, a když potom se s takovými lidmi někde bavím a někde na ně narazím, tak se tomu vždycky musím smát, jak člověk je kolikrát naivní. Takže přátelé, já vám přeji krásný den a zase se ozvu s nějakými zprávami a popovídáme si. Ať se vám hlavně daří.